Úplně opustit tu ideu musím zvládnout nějaký období a ono už to bude lepší. Protože v tu chvíli nežiju v té přítomnosti a jenom se snažím přetrpět to období. Protože přece láska dvou lidí přináší uspokojení oběma. Mm -hmm. To je situace win-win. Nikdy nečekejte na to, že přijde nějaký okamžik, který bude lepší protože to nejlepší se možná děje právě teď ano. nic takového už nikdy nepřijde. Uhum. Ahoj, vítá vás na ITV u našeho pořadu vztahové dialogy s Liborem a Ješkem. Tentokrát navazujeme, čili v druhém díle, na naše původní téma, a to sice děti v partnerském vztahu. Věnovali jsme se poměrně, řekněme zrychleně, docela rozsáhlé problematice, a to sice rozhodnutí mít dítě, co to je, jak je opravdu rozdíl, rozhodnutí, přijímutí, se vším, co to obnáší. Prošli jsme si fázi těhotenství, také velmi zrychleně. Ano. Dítě se narodilo. A teď přichází spousta problémů. S čím se potkáváš ty u svých klientů? Zastavím se u toho momentu, který si řekl. Dítě se narodilo. Jo, vzal jsem to moc rychle. <laughs> no je tam totiž taková jedna. Vteřina ve věčnosti, ano. kdy se to stane. Ano. A my jsme se bavili vlastně v tom předchozím díle o tom, jak se oba dva nějakým způsobem připravují. Uh -huh. Moc jsme nezmínili to, že ta matka taky prochází určitou krizí a to krizí obav nebo strachu vnitřního. Uh -huh. Aby to vlastně opravdu dopadlo dobře, aby to zvládla. To je něco, co si myslím, že prožívá každá žena, ať už to bylo v dřívější době, kdy se o tom moc nemluvilo, nebo je to teď, kdy je to hodně diskutované a zvědoměné. Ale už jsme zatím. Teď se dítě narodilo. A to je ten okamžik, jako se to děje vždycky v životě. Já tomu říkám, že život se skutečně jako posouvá skokově. Že to je kvantový skok. Prostě najednou já opravdu jsem otec a před mnou je opravdu matka. A to ještě před vteřinou neplatilo. Mně to přijde jako jako ne, neuvěřitelný moment toho zázraku, který já často zmiňuji jako zázrak, protože do té doby to jenom bylo jako, že budeme tatínek a maminka, mm -hmm. budeme mít dítě a v jedné vteřině máme dítě. Takže já, já vím, že dítě prožívá v tu chvíli neuvěřitelný šok. O tom už jsme mluvili v nějakých rozhovorech někde jinde, asi s Terezou, kdy jsme se bavili o dětech, ale. Ale myslím si, že vlastně vnitřně pro naši duši, dospělých rodičů, je to úplně stejný šok. Mm -hmm. Prostě to, co jsme všechno jenom měli do té doby v hlavě a nějak jsme to tušili, se stalo. A prostě, minule jsem, myslím, řekl život před a život po. Mm -hmm. A tady najednou je ten okamžik to dělit. To se stává málo kdy v životě. Proto, jasný milník. Proto já třeba považuji za vlastně docela důležitý, aby si lidi vzali. Uh -huh. Přestože se to dneska bere jako formalita, protože v jistý chvíli já řeknu ano a ono se to stane. Uh -huh. Najednou jsme prostě manželé. Jakým je to takový přechodový rituál? Ale úplně, ta... jedna věc je ten rituál kolem, a druhá věc je to, že se to teď stalo, opravdu jako ve vteřině. Uh -huh. A to mi přijde vlastně úplně neuvěřitelný. A teď je správná ta tvoje otázka a co dál? Já se prásknu, já jsem zapínal kamery, a pak jsem je zastavil a znova jsem je zapnul, protože mě tam z minule skočila jedna myšlenka, na kterou jsem se nemohl vzpomenout a samozřejmě jsem se na nic pomenul teďka. Chronologicky nás to vrací malinko zpátky a myslím si, že to je poměrně ne neobvyklý téma, takže dobrý ho zmínit. A to sice, nedaří se otehotnit. Rozhodli jsme se a teď se nedaří otehotnit. teď tam vzniká spousta, spousta tlaků na to, že musíme otěhotnět a rychle a, a, a řídí to naše jednání, kde z toho vzniká poměrně spousta problémů. Uh -huh. Jaký s tím máš zkušenosti? Teďka nemyslím osobní, ale myslím s klientama. My jsme se v jednom dílu bavili o životě na trojku. Ano, ano. Myslím, že myšlenka nedaří se otěhotnět je sekundární produkt uh -huh. plynoucí z toho, že máme žít na jedničku. Uh -huh. Kdybychom žili, žili v přirozeném prostředí, tak to úplně otočíme a řekneme, hele, daří se otěhotnit. Mm -hmm. Protože to je ten výchozí stav. Jasne. A myslím si, že nikoho nenapadlo ještě poměrně nedávno v historii lidstva, že by jako přemýšlel o tom, že se nedaří otěhotnit. Prostě je, jsme těhotní. Mm -hmm. <laughs> jo, vlastně ta možnost jako úkol se nezjevovala. Mm -hmm. Protože přirozený je prostě otěhotnět a když to nejde, tak to prostě přijde později. Mm -hmm. Ale my jsme jako zbaveni tady toho klidu životního nebo existenciálního, takže propadneme panice, že se nedaří otěhotnět. my jsme se dostali do toho stavu, že když už jsme se teda skutečně rozhodli, tak už chceme, aby to teda hned bylo. A, a ještě bychom si to chtěli naplánovat, vzhledem k tomu, že jsme zvyklí plánovat. Ano a vzhledem k tomu, že už jsme si zařídili tohle, už jsme koupili uh -huh. tohle, už máme ten byt a už máme, nevím co, prostě v... máme představu, že my si jako musíme vytvořit ty podmínky. Uh -huh. Mnoho lidí nechce mít děti, protože v danou chvíli, protože ještě nemají ty podmínky. Uh -huh. Ještě nebydle, ještě nejsou zabezpečený. Nemají tu kariéru takovou. Tak dále, no ale to je, je potřeba se zeptat toho života. Uh -huh. Jestli tohle to opravdu jako si myslí. Uh -huh. To si nemyslí. On si to nemyslí. To... Dítě se nebude ptát na to, jestli už mají všechno zařízené. Dítě se ptá na to, jestli ho chtějí. Uh -huh. A jestli může vstoupit do toho života. A to nedaří se odtěhotnět. Bohužel staví jako zejména ženy do toho úkolu. A myslím si, a moje zkušenost, když se stal na zkušenost, je, že to bývá nejčastější příčina, proč se o těhotnět. Že opravdu teďka že je vlastně otěhotnět. smyčka. Uh -huh. jo, protože myšlenka na to, že mám těhotnět, je vlastně opravdu naprosto proti přirozenému stavu věcí. Přirozená myšlenka je otěhotním. Uh -huh. Ty jsi v zásadě řekl to, jakým způsobem já se o tom bavím s lidmi. Přestaňte to řešit, přestaňte to plánovat, přestaňte nad tím přemýšlet prostě se tomu otevřte. Tam často právě dochází k těm tlakům, že začnou až příliš řešit například, kdy se milovat, začnou příliš hlídat dny, začnou příliš vytvářet různé podmínky a všechno okolo. A ve chvíli, kdy se to ještě při tomhle tom tlaku nepodaří, tak ten tlak se na ně vnitřně zvedá ještě víc, což samozřejmě ani pro jednu stranu nevytváří ty nejoptimálnější podmínky k tomu početí. Takže Přijde mě z toho, co říká, že se shodeme v zásadě na tom, OK, pokud se rozhodnete, že chcete mít dítě, tak se tomu otevřte a pak už to nechte na přírodě. Rozhodně. Myslím si, že tohle je opravdu. Je to přirozená mm -hmm. věc. Všechno ostatní, tam je trochu násilí. Mm -hmm. Možná, že to je zase téma opravdu na jeden díl, kdy bychom no. se k tomu dostali. Problém umělého oplodnění a, a takových dalších věcí. Jednoznačný je, že to je něco, co je nepřirozené, mm -hmm. to víme všichni, jo? o to nemá cenu se bavit, ale je, je zajímavé občas domýšlet, co to ve skutečnosti znamená. Mm -hmm. A no, nelpěl bych na tom, a dokonce jsem se setkal, a možná, že teď se to někoho dotkne, z případy, kdy to bylo znamení, že ty dva lidi spolu nemají mý mm -hmm. Někdy to tak prostě je. Jasně. Jo, protože někde mezi nimi není to, co způsobí, aby to šlo. Uhum. Je to Ono totiž často uh, nejde mi dítě a neví se příčina. A asi teď mluvím zejména o těchto případech. Samozřejmě, když je tam nějaká jako fyziologická Jasně. překážka, tak je to úplně jiná věc. Jo, a dnešní medicína a věda dokáže prostě s tímhle něco dělat ale mě spíš zajímají ty případy, kdy to vlastně nejde a neví se proč. Nemá to objektivní důvody. A tam bych skutečně jako nechal tomu čas, jak říkáš, a prostě si počkal, jestli to bude uh -huh. nebo nepůjde. A mezi tím se trošku jako zamyslel nad tím, jak já si vlastně stojím v tom přání dítě. Uh -huh. Jestli jenom neplním nějaký svůj úkol uh -huh. a ve skutečnosti to není ta situace, kdy to tak má být. Já teda, ty si mluvil o tom, jestli už jsme připraveni, jestli podmínky a všechno tohle když to vezmu u sebe, první, první moje dcera, tak já jsem nechtěl ještě, v budoucnu jsem chtěl, ale v tu chvíli jsem nechtěl, protože já měl pocit, že na to vůbec nejsem připravený. Já měl pocit, že nejsem ještě stále dostatečně dospělý a ta chvíle, kdy jsem najednou zjistil, že jsem dospělý, byla ta chvíle, kdy se narodila. O tom jsem mluvil na To je přesně ono. Vlastně, kdybychom ten předchozí díl chtěli do jedné věty, tak nepřipravujte se. Jenom se nechte unášet tím, co se s vámi děje. Mm -hmm. Protože jakákoliv jako rozumový zpracování a to plánování mm -hmm. vede k tomu, že pracuju proti něčemu, co se skutečně musí mm -hmm. stát samo. A to je hezký. Narodí se to a je to tady. Ano. A já jsem opravdu teď ten táta. Nebo táta to je prostě... A teď si s tím máme něco počít. Mm -hmm. Až teď. A do té doby jsem to nemohl vymyslet. Protože to nejde vymyslet ano. I to, že jsem nepřipravený, zjistím až tu chvíli. Mm -hmm. A zjistím to vždycky, protože na tohle se prostě vlastně nedá připravit. Já hodně to používám na kurzech. Teď jsem to akorát minulý týden na našem kurzu i o tom mluvil. Já mám rád jednu, řekněme, citát nebo dialog z Pirátů z Karibiku, mm -hmm. <laughs> kdy tam něco se dohadovali a on říkal: Můžeš to udělat, nebo nemůžeš jinak? A já to přinám k tomu, uhum. můžeme to zvládnout nebo nemůžeme jinak? nemůžeme jinak? Nemůžeme jinak. Ale do jistý míry nám může v tomhle směru dávat takovou naději do budoucna, naději na to, že to zvládneme. To, že když se podíváme do minulosti, tak všechno, co nás zatím potkalo, tak jsme zvládli. A jestli všechno, co nás potkalo, jsme zvládli, tak proč nevěřit tomu, že všechno, co nás potká, zvládneme. Mm -hmm. Nesmí do toho vstoupit ta myšlenka, jak. Mm -hmm. A že to musí být na tu jedničku. Ano. <laughs> no to, to samozřejmě bortí okamžitě tu možnost to zvládnout. Svým způsobem by se dalo říct, že nám tam někdy přílišné přemýšlení je na škodu. Na těchto krajních situacích, jako je ten porod, se ukazuje, jak to vlastně skutečně máme překombinovaný, protože jediná věc, o kterou tam jde, je, aby se to stalo. Mm -hmm. To dítě se prostě musí narodit. Mm -hmm. jo, a, a je celý. Mm -hmm. Tam ta otázka, jak vlastně je pak už druhořadá. To dítě se potřebuje narodit, pokud možno zdravě. Napadala mě tam spousta myšlenek, ale to bychom opravdu mohli udělat devět dílů, protože máme devět měsíců těhotenství a k tomu těch dalších 85 let. <laughs> Takže už se zase chronologicky vrátíme dopředu. Mm -hmm. Čili je ten okamžik, ten zlomový okamžik, kdy to dítě se narodilo. A teď tam nastává spousta problémů, právě i z toho, že si oba, obě dvě strany vytvářely spoustu očekávání, myšlenek, jak to bude fungovat, jak to poběží, jak to nepoběží a, a tak podobně. A ono je to všechno úplně jinak. Co s tím? Přemýšlím teď o jedné otázce, která tohle všechno začíná, a to je otázka přítomnosti otců u porodu. Mm -hmm. Já jsem si dovolil, já jsem chtěl mluvit i o porodu a říkal jsem si, odskočím od toho, protože by to mohlo být na samostatný díl, což nakonec možná bude tenhle. Dobře, proč ne? Zastavme se u porodu a přítomnosti otců u porodu. No, z hlediska pohledu na rodinný systém se říká, že jsou dvě oblasti, kam ženy a muži vzájemně nesmějí vstupovat, nebo ne? Ano. U mužů je to právě porod. Uh -huh. A u žen je to válka. Mm -hmm. Že to jsou domény, které patří té a druhé straně. Jsem hodně zvědavý, je, jestli vstupovat nemají muži. Je myšleno fakticky. Není to jejich věc. Mm -hmm. Je to věc ženy žen obecně. Já to, já to vnímám způsobem, který možná je, je stejný. To samozřejmě neznamená, že tam nevstupují. A tak to vnímáme stejně. Jo? Ale, ale je potřeba si uvědomit, za jakých podmínek tam ti muži jdou. Mm -hmm. A to je stejné, jako když začne válka, tak ženy jdou do války. Ale na té úrovni jejich poslání z hlediska života tam nemají co dělat. Oni mají být doma, s mm -hmm. dětma, v bezpečí a válka se má dít někde jinde, což historicky vždycky tak bylo. No a pak teprve došlo k nějakým masakrům, že se ty vojska pohybovala i přes ty vesnice, ale válčilo se někde na bitevních polích. No, dneska se to celé mění trošku. A zrovna tak ty chlapy vstupují k tomu porodu. A je to možná i produkt toho, že ta dnešní doba vlastně opravdu pro toho muže je těžší v tom, že to napojení je jako těžší na celou tu otcovskou roli, o čem jsme mluvili minule. Dřív to prostě bylo jasný, ten jako musel opravdu připravit všechno pro to, aby užil rodinu, takže neměl možnost asi myslet na ty věci, o kterých jsme se minule bavili, mm -hmm. jako si vyhovět některým svým jiným potřebám. Ale dneska je ten argument, že ten tatínek tam navazuje jakoby nějaký vztah, mm -hmm. což mnoho tatínků jako není schopno unést. Vlastně pokud jsou u porodu, tak tam jsou hezky tak jako z dálky a na mnoho věcí se radši nedívají. Mm -hmm. Ale myslím si, že je tam jedna strašně důležitá věc a vlastně napomáhá tomu všemu, co bude potom, že jsou bezprostředně přítomní tomu zázraku. Mm -hmm. Tomu syrovému zázraku, skutečně tomu porodu. Ne, že dostanou to vonavý miminko zabalený v peřince, který už je jako v pohodě a, a maminka je vyčerpaná, ale usmívá se a je přikrytá. Ale viděj ten, to, co bylo v přírodě běžný, viděj prostě ten opravdu syrovej způsob, jak to dítě přijde tak. na svět. A tam si myslím, že se může v těch tatincích, kteří s tou napojeností mají dneska trošku problém, tak se v nich může vzbudit to spojení s tím přirozeným principem toho, co to znamená se stát otcem. Takže já jsem pro, aby tam chodili. Navíc samozřejmě tam jistým způsobem, jako jsou záloha v situaci, kdyby se něco začalo dít, ale oni tam toho moc stejně nenadělají. Ale je to jako dobrý, že tam můžou takhle být. Ale je to něco, co co jako vyrovnává nějaký handicap, který přinesla, přinesla naše civilizace. Původně to takhle nebylo vlastně. Já to tím, že to je pro mě živý téma teďka, uhum. tak ale nicméně setkávám se a čím dál tím častěji u lidí a nejen u klientů, ale i různě z vyprávění s jednou věcí, která zasede proti tomu přílišnému přemýšlení. Uhum. A to sice kdy si společně vytvořili nějakou představu, jak to bude probíhat. V času jsou to různé i třeba alternativní porody. Ten tatínek se zafixoval na nějakou představu. Ono to probíhalo jinak a ta nenaplněná otcova představa skutečně narušuje ten vztah dlouhodobě, ale zdy trvalé. A já jsem tady toho názoru, já s tím teďka takovým způsobem funguju, že já jsem tady ve své podstatě kompars. Ten režisér a ten hlavní herec a ten scénárista a, hlavní producent je má žena a já jsem tady proto... to dítě. A to dítě. A já jsem tady proto, abych dobře dělal to křoví. Takže mě se několikrát žena ptala, protože se rozhodovala, jakým způsobem, a neustále vlastně rozhoduje, jak bych to chtěl já. A chvilku mi to nevěřila nakonec teda uvěřila, já to chci tak, jak to bude jí vyhovovat. A jsem opravdu ve stavu, že já nemám preferovanou naprosto žádnou variantu a pokud na její straně se to v poslední vteřině změní, čili Nebudeš si připadat vystrčený, když řekne, prosím, nechci tě tady. Tak, pradit. chci tě tady, nechci tě tady, chci tě tady a může se to měnit ze vteřiny na vteřinu. A já jsem tady skutečně v té roli toho komparzu, to který to přijme. Protože to moje úlaha je jí, nebo je, podporovat v tom, aby mohli dobře hrát svoji role. Uh -huh. Uh -huh. A v tu chvíli bych řekl, že pro ty otce se zároveň spousta věcí strašně zjednoduší. Jejich úkol není žádný jiný, než podpořit matku a dítě, čili je v tom, aby oni ten proces mohli zdárně zrealizovat. Aby řekl, že je určitý bonus, když se to skutečně povede, mm -hmm. když ten otec může být přítomen tomu všemu. A někde se myslím, v nějakém rozhovoru zmiňoval, že že ve, ve chvíli v chvíli krize vztahu, pro, pro muže ta představa, že viděl svoji ženu, v jakých bolestech to mm -hmm. dítě rodí, může být strašně posilující. Vlastně. Mm -hmm. Určitě to má obrovský význam, jako u toho být, ale pravda je, že když se začne něco dít, tak jsou chlapi vyhozený a jdou pryč, protože u toho nemají co dělat, zejména když mm -hmm. je to nějaký lékařský yes. tak tam už prostě opravdu je jasný, že teď už opravdu ne. Je to takový luxus a určitě bych na tom nelpěl mm -hmm. a je mnoho žen, které si to nepřejou z řady, důvodu i svých pocitů hmm. a podobně a ano, respektovat přání ženy no. v tu chvíli je naprosto jako nej, nejlepší možnost, co může ten chlap jako udělat vlastně. A i měnící se. Rozhodně, prostě. rozhodně. Jo, v tu chvíli jsme v, tým, v tom postavení, hmm. ve kterém mnohokrát v životě potom budeme, jenom tady je to opravdu dramaticky hmm. ohodláno od, až na kost. My máme podporovat. Přesně tak. No, no. proto tam jsme. A být tam a být třeba i za dveřmi, a, být u toho, ale prostě... a pak, když se to všechno povede, no, někdy to může být jako traumatický zážitek uhum. vlastně porod, nebo pro dítě je vždycky pravděpodobně s nějaký, nějakým způsobem. Fyziologicky. Ale prostě pro ty, co jsou tam t taky a ty návaly strachu, pochybnosti, nějaký paniky, tam můžou samozřejmě v těch chvíli nastat a to i když jde všechno normálně. Uhum. Takže jako je strašně důležitý, že potom vše může přijít okamžik, když se to podaří, že prostě teď je tady to štěstí, a my tady držíme to za a tam jsme spolu. Mm -hmm. Tam když si teda dovolím trošku poskočit. Čili máme už to miminko. Teďka s ním, teďka s ním přecházíme, přecházíme domů. A teď tam nastává zase spousta takových těch rozporu i v těch očekávání. No, obecně bych řekl, že možná je docela dobrý nevytvářet si očekávání ne, protože, a plány, protože pak nám je nemůže nic nabourat, <tějí> prostě přijímat ty věci, ale najednou už rozpor, řekněme, v nějakých potřebách, které jsou přirozený, Čili matka potřebuje pomáhat, a, a, otec se třeba potřebuje vyspat, aby mohl jít druhý den do práce. Otec se vrátí druhý den z práce a bavíme se opravdu i třeba o několika denní miminku, čili nemusíme jít nikam dál, ono to jenom prohlubuje. Uh -huh. a, a, maminka potřebuje teďka, aby otec pomohl, dítě vzal. A otec samozřejmě potřebuje teďka, přišel z práce domů a potřeboval by si chvilku odpočinout, než začne takhle pomáhat. To je, z mých zkušeností je to jeden z nejčastějších a největších jako rozporů, Kdy ty potřeby si jdou nějak proti sobě? A Jakým způsobem by se na to ty My jsme zmiňovali minule, že, že ten vztah se stane asymetrický, ano. ale zároveň vyváženým uh -huh. jiným způsobem. A myslím si, že klíčem k tomu je pochopit, že vlastně ty fáze, jako že tatínek si potřebuje odpočinout, protože je unavený, jsou stejně hodnotnou prací na tom, na tom všem. To, že spí, je práce. Uh -huh. No, jako, jako, to, že prostě se opravdu zapojuje. A mm -hmm. když, když, vlastně je tam to, možná je to i jako výsledek té dlouhodobé a přípravy, když je tam to pochopení, že oba, nebo důvěra, že oba dělají všechno pro to, aby to prostě zvládali, tak pak nemusím jako pozorovat, jako co ten druhý, že zrovna teď se fláká, nebo zrovna teď tady není. Takový to porovnávání, kdo dělá víc. Že jo. A do toho patří mnohem širší potřeby, jako třeba, aby jeden i druhý měli občas čas na sebe, mohli mm -hmm. si s někým zajít, nezůstali v úplné izolaci. Ale vyžaduje to jednu věc, která je možná těžká. Teda z mé zkušenosti je to těžká věc s klienty, protože, a to je na straně maminek víc, ale pak sekundární na straně tatínku. maminky nechtějí moc pustit otce do svého teritoria, uhum. a to třeba i v takovém smyslu, že nechtějí, aby tatínek přebaloval, protože on to dělá špatně. A Úplně takhle banálně. Jo, ale myslím si, že tohleto dělení teritorií ve chvíli, kdy je tady něco společného a může přijít kdykoliv chvíle, kdy ten druhý bude muset plnohodnotně fungovat, je vlastně špatně. A jakýkoliv vystrkování jednoho z kompetencí toho druhého si myslím, že vede k tomu, že se vlastně ten vztah může začít od sebe vzdalovat, Aniž by to oba tušili. Jo, ten tatínek do toho zase nejde, protože vlastně je mu to trošku pohodlný, že nemusí. Některým tatínkům to není příjemné mít malý dítě v ruce, protože je moc malinký. Je moc křehký, no, nevím jak ten, to, no. A měli by do toho jít, protože tam osvědčují jako tu, tu schopnost kdykoliv zůstat s tím dítětem, když se něco s mamince třeba děje. Jasně. Ale je to, myslím, hodně neuvědomělé, ten, mm -hmm. tyhle ty drobné pohyby a stojí za to jako si uvědomit, že jsme ochotní jeden druhého pouštět skutečně k sobě. Mm -hmm. jo, a přijde mi hrozně důležitý, když jako jeden nebo druhý potřebuje spát, takže ten druhý, který má víc síly v tu chvíli, instinktivně řekne, ano, teď to vemu já. Že se nebavíme o tom. A ne, že se pozorujeme, kdo to nedělá, ale že prostě je zřejmé, že oba to vlastně chtějí dělat, když mm -hmm. můžou. Je to vyčerpávající, samozřejmě. Mě tady napadly dvě myšlenky, které já řeším, a řeším to i na kurzu a i v těch párových terapiích, kdy se snažíme porozumět tomu druhému, kde s ním třeba nemusíme úplně souhlasit a podobně, ale snažit proniknout se do toho, co se v tom druhém odehrává, jak on to cítí. A, tady, a samozřejmě klienti a lidi často chodí s tím, že opravdu chtějí rozhodčí ho, někoho, kdo řekne takhle je to správně, tohle to je, tohle to dělejte, ten má pravdu, někoho, kde rozsoudí. Ale a opět je toto přijímutí té myšlenky, že tak ty věci jsou přijmout Jako myšlenku a jako realitu, že tak to je, že se oba dva budeme, velmi pravděpodobně ve stejné chvíli cítit nedoceněný. Budeme se oba dva cítit, že v nějakou chvíli toho děláme víc než ten druhý, a ten druhý by to měl chápat, čili nepochopený, a že se tak opravdu můžeme cítit oba dva a že oba dva se tak cítíme oprávněně. Uh -huh. Protože to tak skutečně je, protože v tuto chvíli je toho víc, než by se nám hodilo, aby jsme všechno byli schopni zvládat v klidu, ale že to je normální. My tam máme furt takovou potřebu, aby ten druhý uznal, že ano, máš pravdu, opravdu toho děláš víc a ano, já to oceňuju a ohodnocuju, tak teď to budu dělat já. Jenže oni oba dva v tu chvíli to cítí opravdu stejně, protože oba dva jsou přetížený. Když si řekl, že tam máme potřebu, tak já to upřesním, máme tam dětskou potřebu. Máme tam dětskou potřebu. To je no. skutečně jako návyk z dětství a znak nedospělosti. Mm -hmm. A to není nic pejorativního. Prostě my máme dětskou duši v sobě, mimo jiné, a to dítě v nás žije, zaplať vám, mm -hmm. že neumřelo z dospělosti. Tam, kde umřelo z dospělosti, je mm -hmm. ten život velmi smutný. Ale to znamená, že občas opravdu budeme chtít to pohlazení, ocenění. Partneři, kteří tohle vědí, tak si to prostě poskytují. Mm -hmm. I když je to hra, je málo okamžiků v životě, kdy hra je lepší než realita. Mm -hmm. Ale myslím, že z hlediska vykazování vzájemné laskavosti vůči sobě, prostě ano, já ti ty záda podrbu. Jo. Jo, pro mě to nic vlastně neudělá. Ale když jsem na toho druhého naštvaný, že prostě nic nedělá a ještě chce podrvat ty záda, no tak to neudělá. Mm -hmm. Ale ve výsledku ta dětská duše zůstane zraněná a bohužel ty zranění, ty dětské duše jsou velmi intenzivní a vyvolávají v nás dospělých velmi intenzivní pocity. A my si je ale spojíme už s něčím jiným, než tou čistou zraněností ty dětské duše. Mm -hmm. A my začneme být naštvaný. na mm toho -hmm. druhého. Což vůbec není jako vlastně adekvátní ty situace. No. Takže to uznání potřeb znamená uvědomit si, ano, já jsem dospělý a musím tady pracovat jako blázen a jsem oprávněně unavený, často demotivovaný, prostě nemůžu neustále být v tom střehu a vydržet to, ale já mám v sobě dítě, který prostě potřebuje pohladit. Mm -hmm. A když to dokážu a musím říct tomu svýmu dítěti, který tam reálně leží, hele, promiň, ale teď chvilku, budeme si hrát nad děti s tatínkem. Mm -hmm. My se často necháváme řídit emocema, ale oni emoce často následují konání. A tady to je to konání, který se krásně šroubuje v té spirále nahoru, uh -huh. že když já teďka v sobě potlačím ty emoce toho ukřivěného dítěte, toho nedoceněného dítěte a udělám vlastně ten krok k tobě, budeme se hrát na to, že jsme partneři, teď si žena, jo. Uh -huh. to co to <laughs> Udělám, udělám ten krok k tobě, čili jdu teďka přes to svoje ego. Tak ale ono. Ale takhle, zdůrazněme to i na kurzech, neměl by to být obchod. Neměl by to být teďka. To není obchod. Já tě podrbu a s tím, že vyžaduju tu reciprocitu. Proto jsem použil slovo důvěra, že to nikdo nezneužije. Ano, to není obchod. Není to obchod, čili já to dělám, protože já jsem přesvědčený. Že je to správný a chci to udělat, i když v danou chvíli ve mně moje dítě křičí ne. Ale když to udělám, tak ono to, a to mluvím ze zkušenosti spousty lidí, když se i opravdu v nějaký krizi vlastně překonají, jdou k tomu druhému, i když se jim ve skutečnosti vůbec nechce. Ale udělají to, tak se to začne celý otvírat. Samozřejmě. Ten druhý se otvírá a ten vztah se krásně šroubuje nahoru. Samozřejmě. Takže. To, to, to si myslím, že shrnuje to, co já ty myslím, si říkal. Já ten pocit toho obchodu a takového mm -hmm. toho, že mně se teď děje příkoří, ale já to udělám, ten je tam ve chvíli, kdy ještě nejsem úplně jako napojený na na, to, co, na tu otevřenou, na tu lásku v tom vztahu. Mm -hmm. Vlastně, jo, kdy, kdy to je falešný pocit toho obchodu. Mm -hmm. Protože přece láska dvou lidí přináší uspokojení oběma. Mm -hmm. To je situace win-win a já když půjdu přes to, že jsem unavený a někoho pohladím, nebo přitulím, nebo obojím, mm -hmm. tak mě to udělá taky dobře. Mm -hmm. Čili ono to dítě nezůstane neošetřený. Mm -hmm. Ono to dítě řekne, aha, ono to jde taky takhle. Mm -hmm. jo, a vlastně, ale to musí tedy zůstat otevření tomu, že vzájemně si dávají a ne, že si vzájemně berou. Mm -hmm. Tam ta dynamika je strašně důležitá. Já myslím, že vědomí toho, že si pořád dáváme, je za prvé pravdivý a za druhý, když se na něj naladím, tak mi opravdu ten život jako usnadňuje. Když se rozhodnu, že mi v tuhle chvíli něco chybí a ten druhý mi to bere, konec konců to dítě, o které se starám, mi toho bere nejvíc samozřejmě mm -hmm. v tu chvíli, ale ono mi mnohem víc dává. Mm -hmm. Ale je to vynechat z toho to, to, to účetnictví, kolik jsem kolik dal a to vůbec nejde. Kolik máš dáti. Navíc to není jenom o jednom okamžiku, ano. že se vrátím unavnej z práce, ale on to může trvat dva měsíce, ano. že ten jeden je oslabenější než ten druhý, nebo taky rok. Ano. To, to vnímám často, teda když se mnou chodí klienti, že třeba po půl roce někteří, zejména muži, už nervózní, jak to, že to ještě není normální všechno. Ano když už to trvá půl roku a já říkám, no, tak si přidejte další tři roky a pak si položte otázku, jestli je čas, aby to začalo být jako normální. To je, bych řekl zároveň, já jsem říkal, že mám dvě myšlenky, ty tam samozřejmě skočila tahle mezi myšlenka, ale zase věc, která se nám protíná celým životem, co, co řešíme s lidma, ať už na kurzech nebo v terapiích. Úplně opustit tu ideu, musím zvládnout nějaký období a ono už to bude lepší. Protože v tu chvíli nežiju v té přítomnosti a jenom se snažím přetrpět to období. Upínám se. Ano, na ten půl roku, jo, nebo na ty tři roky, až to dítě půjde do školky a, a, a tohle a tohle. A v tu chvíli lidi mají opravdu v sobě takový ten pocit. No a v, tom chvíli, v tu chvíli se všechno zlomí a už to bude všechno perfektní. Oni se samozřejmě objeví jiné těžkosti. Nemůžu si odpustit jednu poznámku. <laughs> na tomhle jsou postaveny vlastně všechny ideologie. Mm -hmm že teď to musíme vydržet a pak to bude lepší, včetně náboženství. Mm -hmm. Jo, jdeme Přístry, I komunismus smrch. na tom byl. Prostě mm -hmm. budou zářné, zářné říctky a budoucnost našich dětí. Mm -hmm. My to tady ještě oddřem, ale naše děti už se budou mít mm -hmm. dobře. Na tom, to je strašně nebezpečná myšlenka, mm -hmm. že někdy bude líp. My tomu říkáme odložený štěstí. Ota Pavel, jo. znám od něj jeden citát, který jsem si napsal do deníčku jako v gymnazista ještě a ten citát si dodnes pamatuju, nikdy nečekejte na to, že přijde nějaký okamžik, který bude lepší. Protože to nejlepší se možná děje právě teď a nic takového už nikdy nepřijde. To krásně, krásně otevřelo řekněme, tu, tu myšlenku, kterou bych, kterou bych to rád jako schrnul a o který často mluvíme. Tak. Nekoukejte na to, že to někdy bude lepší a že se musíte dostat a musíte to nějak přetrpět, protože když ten okamžik jenom přetrpujeme a jenom čekáme, tak my ho nežijeme. Užívejme si každý ten okamžik. I když v tuhle chvíli je možná tenzní a možná nepříjemný a možná tam dokonce i máme konflikt, ale my máme ten dar, ten konflikt si užívat teďka spolu. A teďka spolu už dokonce všichni tři, případně ještě, ještě u více. Čili i tenhle ten okamžik si užívejme. To je štěstí. Ano. To je prostě hlízí štěstí se vším co se děje. Uh -huh. A myslím, že zejména, když je to děťátko malý, tak prostě podívat se na něj uh -huh. eliminuje všechny ostatní pocity. Protože já přesně vím, málo kdy se mi v životě stane, že přesně vím, proč něco dělám. Uh -huh. Ale tady je to tak jednoznačný a ta odměna je tak přímá a jasná, že není vlastně žádný důvod k pochybnosti. Já se dokonce domnívám, že jediný důvod, proč si lidi nemohou užít tohle štěstí, je, že mají v sobě hluboce zakořeněný nějaký komplexy mm -hmm. a vnitřně mají pocit, že to nezvládnou. že důvodem neužití si mm -hmm. a i těšení se na tu lepší budoucnost je prostě strach. My často Žijeme buď to v minulosti nebo v budoucnosti, a ty lidi často žijou v minulosti a v budoucnosti, Proto ale ne v té přítomnosti. Ano, a nežijeme. Jo. Tak. My často nežijeme. A nežijeme. Jsou, jsou plní věcí, co se stalo, co by se, co se mělo stát, co měli udělat jinak, a zabývají se neustále tou minulostí, a, a z ní často jim vznikají strachy a traumata ze strachy z budoucnosti, a co budeme dělat, když, a ono se to, a tak stejně, jako se nepodařilo tamto v minulosti, tak se to nepodaří v budoucnosti. Dokonce, i když si užívají hezký chvíle a hezké věci, tak si je neužívají, protože mají strach z toho, že to skončí, že se to zase nepodaří, zase se to nějak pokazí. A tím vlastně tu nepříjemnou budoucnost působí. Čili žít v té přítomnosti a užívat si tu přítomnost. To se dá takový přirovnání z přírody, který vypadá vždycky naivně a jednoduše, mm -hmm. takže mě napadne prostě představit si, že strom roste mm -hmm. a v z chvíli se začne zabývat tím, že když se to teda před chvíli nepovedlo, Aha. a musel jsem udělat tu kličku, tak dál už to bude celý jako no. špatně. A, a ty kořeny se měl udělat jinak to a tím, že se mě neudělal? To není možný. Na těchto jednoduchých příkladech se ukáže, mm -hmm. že takhle to prostě vůbec není. To, to je opravdu jenom výplot naší myslí. Mm -hmm. To prostě nemá s jakoukoliv realitou a pravdou vůbec nic společného. Takže když jsem byl tak hloupý a zakořenil jsem na tomhle místě a ne o ten metr stranou, tak teďka už nemůžu hezky růst. No a víš, co je princip toho vysvobození z té věci? <laughs> že ten strom nemůže. <laughs> On nemá jinou možnost. A my žijeme v iluzi, že máme jinou možnost. <laughs> a právě tváří tvář tomu narozenému dítěti nebo dítěti bychom mohli pochopit, že nemáme jinou možnost. <laughs> Že tohle je ta možnost. A tak, jak to zvládnu, to zvládnu. Nic na tom jiného není. A když to nezvládám, tak řeknu, momentálně to nezvládám. Pardon, potřebuju tohle a tohle. A proto jsou na to dva. Mm -hmm. A proto ten institut rodičovství v tu chvíli je to nejpodstatnější, daleko podstatnější, než to, jestli to já zvládám už dobře jako otec a já jako matka. Mm -hmm. A jestli jsme partneři. To rodičovství je opravdu jako magický stav, který Částečně jako opravdu vyživuje několik měsíců, možná i první roky života s dítětem, který přišlo na svět. Mm -hmm. Prostě rodičovství jakožto spojenectví dvou bytostí ve prospěch té třetí, která to absolutně potřebuje, protože bez toho by nepřežila. A pak se můžeme začít pomalinku zabývat tím, co se mezi tím stalo s námi, ale prostě mm -hmm. to odevzání je absolutní. A je to zřejmě i odpověď na to, že to narození toho dítěte je taky absolutní akt. To dítě se nenarodí na půl. Mm -hmm. To se prostě narodí absolutně ano. a v tu chvíli žije absolutně. Úplně je tady. A taky tam nemá mm. a nemůže mít myšlenku. A neměl jsem s tím narozením počkat. No na, to, mm. na tyhle ty myšlenky přijde až někde u nějakého psychoanalytiky. <laughs> <laughs> Dospělosti začne řešit, jak to všechno bylo. Jasně. <laughs> <laughs> Jestli si vybral správně. No, ano, ano. Ja. Dokonce ten kuriozní případ z Indie, že nedávno. nedávno. Že někdo žaloval své rodiče za to, že se narodil. No, o tom jsem neslyšel. No, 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 že mu to přivodilo takové těžkosti, že se nechtěl narodit. skutečně podal, že a soud to musel řešit. Aha, nevím, nevím, nevím výsledkem. Myslím si, že. Já, mě, mě si připomněl, uh, mám kamarády nebo sourozenci holka Kluk, ona je mladší je ze základky. A my jsme se nějak bavili a oni, že měli příbuzný snad v Německu a když jako malí si doma stěžovali, proč se nenarodili o pár set kilometrů víc na západ, že by se měli tak hezky a kupovali jim tak hezký věci jako to. Takže jim na to rodiče odpověděli, no taky jste se mohli narodit o pár, klo, o pár set kilometrů víc na východ. Takže, <laughs> <laughs> no, Taky by se dalo dát k soudu. Já tu druhou myšlenku, co jsem tam měl, tak je to myšlenka, která stejně vyskočí v části, až se budeme bavit o pečvorkových rodinách. Ano. Takže já bych jí tam si dovol ponechat, jelikož nám už zase krásně uběhl, uběhl čas. Aha. Skutečně, <laughs> Skutečně. No a my jsme tam, já rád schrnuju, a já už jsem v průběhu toho dílu mnohokrát schrnul, takže bych si teď dovolil neschrnout. A já jsem chtěl říct, že bych k tomu neměl žádný komentář. Super, úžasný. Jirko, já bych ukončil tenhle ten dvou díl. Máme tam další témata. Takže dítě, jako to nový dítě a v danou chvíli jsme vlastně hlavně mluvili o prvním dítěti, prvním dítěti v partnerském vztahu, partnerském vztahu, rozhodnutí mít dítě, dokonce i nějaká, řekněme, Předporodní a porodní část a ty první krize a první rozpory, rozpory které nastávají po porodu, máme nějakým způsobem probranou. No a v další díle se můžete těšit na to, co bude pokračovat a co může pokračovat, a na různé varianty a mixy, což jsou patchworkové rodiny, čili když už se bavíme o dětech, které jsme si přinesli z předchozích vztahů. Na tom rozvineme zase naše filozofování. Výborně, těším se. Taky. Moc děkuji, Jirko. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se u dalších dílů vztahových dialogů s Liborem Paješkem. Ahoj.